Dobrý den, v tomto videu se podíváme na to, jak v latině funguje akuzativ s infinitivem. Akuzativ s infinitivem, latinsky accusativus cum infinitivo, zkrátka ACI, je polovětná konstrukce, to znamená, má určité vlastnosti jako věta, ale ne všechny. Podobně jako věta má větné členy, lze u něj rozlišit podmět a přísudek. Na rozdíl od věty však tento přísudek není vyjádřen slovesem určitým, nýbrž právě infinitivem. To je také důvod, proč akuzativ s infinitivem nemůže stát samostatně, bývá předmětem nebo méně často podmětem věty jiné. Podívejme se na příklad. Homines dicunt Caesarem abiisse. Lidé říkají, že Cezar odešel. Homines dicunt je věta hlavní. Předmětem slovesa dicunt je vazba akuzativus infinitivem. Jejímž podmětem je akuzativ Caesarem a jejímž přísudkem je infinitiv abiisse. Při překladu obecně postupujeme tak, že nejprve přeložíme větu hlavní, poté doplníme spojku že, akuzativ převedeme na nominativ a infinitiv převedeme na sloveso určité. Dbáme přitom na to, abychom zachovali slovesný rod a takzvaný relativní čas. Slovesný rod aktivum nebo pasivum, relativní čas, poměr, časový poměr infinitivu ke slovesu věty hlavní. Zde máme infinitiv perfecta activa, tedy děj musí být aktivní a předčasný. Výsledný překlad zní, lidé říkají, že Cezar předtím aktivně odešel. Podívejme se na další příklady. Puto catonem errare. Domnívám se, že Cato chybuje. Aktivně a současně. Intellego servam meam perituram esse. Uvědomuji si, že moje otrokyně zahyne. Aktivně a následně. Všimněte si také, že je-li součástí infinitivu participium, toto participium se shoduje s podmětem accusativus infinitivem, tedy servam meam perituram. Sperabas te non victum iri. Doufal si, že nebudeš poražen, následně a pasivně. Je-li podmět accusativus infinitivem totožný s podmětem věty hlavní, potom se v první a druhé osobě používají osobní zájmena. Ve třetí osobě se používá zájmeno zvratné. Caesar putat se vicisse. Caesar se domnívá, že on sám zvítězil. Hostes putant eum vicisse. Nepřátelé se domnívají, že on zvítězil. Je-li podmět odlišný, potom se ve třetí osobě používá zájmeno ukazovací. Akuzativ s infinitivem se objevuje po slovesech, nebo přesněji řečeno predikátech, vyjadřujících za prvé komunikaci a práci s informacemi. Sem patří slovesa produkování komunikace, dico a scribo, říkám a píšu, a jejich bohatší a specifičtější synonyma, například respondeo, odpovídám, juro, přísahám, to jest vlastně říkám v odpověď nebo říkám pod přísahou. Vedle těchto produkčních sloves sem patří ještě slovesa vnímání nějaké informace, například lego, čtu, audio, slyším, popřípadě slovesa dozvídání se, myšlení, vědění a stupně jistoty. Druhou skupinu sloves, po které následuje akuzativ s infinitivem, tvoří slovesa cítění, například gaudeo, raduji se, doleo, rmoutím se, molesté fero, těžce nesu. A konečně třetí skupinu tvoří slovesa rozkazování a dovolování, jubeo, rozkazuji, veto, zakazuji, volo, chci, synopatior, dovoluji, nechávám. Po těchto slovesech následuje akuzativ s infinitivem, kterému se říká někdy akuzativ s infinitivem s žádací propozicí, protože ten obsah teprve má vzniknout nebo mu má být zabráněno. Podívejme se na příklady tohoto třetího typu. Jubeo vos abire, přikazuji, abyste odešli. Vetui portam claudi, zakázal jsem, aby brána byla zavřena. Volumus vos manere, chceme, abyste vy zůstali.
Všimněte si, že po těchto predikátech většinou akuzativ s infinitivem překládáme pomocí spojky aby. Podívejme se teď na další příklady akuzativu s infinitivem. Video si nyní můžete zastavit a pokusit se o vlastní překlad, který si následně s videem zkontrolujete. Věta první. Sperat se absolutum iri. Absolvo absolvere je tady ve významu osvobodit na soudě, zprostit viny. Sperat doufá, že on sám se absolutum iri, pasivní následný infinitiv, tedy že bude osvobozen. Doufá, že bude osvobozen. Epicurus gloriatur se magistrum abuisse nullum. Glorior gloriari je chlubit se, deponentní. Čiže Epicurus se chlubí, se, že on sám, nullum magistrum abuisse, neměl žádného učitele. Epicurus se chlubí, že neměl žádného učitele. Třetí věta. Caelium oratorem fuisse iracundissimum constat. Constat je známo a iracundus je vznětlivý, prchlivý. Je známo, že řečník Caelius byl vznětlivý. Je známo, že řečník Caelius byl velmi prchlivý. Molesté fero decessi se flacum amicum tuum. Těžce nesu, že zemřel, decedo, decedere, odejít a eufemisticky zemřít, že odešel flacus tvůj přítel. Nolo tamen, přesto však nechci, té dolére, abys cítil bolest, aby se srmoutil, plus aequo, víc, než je správné. Těžce nesu, že zemřel tvůj přítel flacus, přesto však nechci, aby struchlil víc, než je správné. Konzul iubetostem exire ex urbe. Konzul nařizuje nepříteli, aby odešel z města. Konzul nařizuje nepříteli odejít z města. Na závěr si ještě procvičíme, jak tvořit akuzativ s infinitivem při překládání z češtiny do latiny. Potřebujeme k tomu nějaké věty s přísudky jako říkat a myslet a vybarvíme si oranžově budoucí podměty akuzativu s infinitivem a žlutě přísudky. Video si opět můžete zastavit a teprve následně si své odpovědi zkontrolovat. Věta první. Řekl jsem, že otroci byli prodáni. Řekl jsem, dixi, že vynecháme, otroci převedeme do akuzativu, servos, a byli prodáni. Potřebujeme předčasný pasivní infinitiv od wendo, wendere, wendidi, wenditum, či wenditos esse. Věta druhá. Myslím, že nečetla Vergilia. Myslím, puto, že nečetla nějaká ona, tedy eam, do akuzativu, nečetla infinitiv předčasný a aktivní a k tomu předmět Vergilium, či non legisse Vergilium. Třetí věta. Raduje se, že bude konzulem. Raduje se, gaudet, že on sám bude konzulem, tedy se, protože jsme ve třetí osobě. Bude následné, čili futurum esse nebo fore konsulem. Nechci, abys odešel. Nolo, abys ty, té, odejít aktivně abíre. Nolo, té, abíre. Poslední věta, nařídil, aby byli zbičováni. Nařídil jusit, aby oni, nějací oni, čili eos, a teď pasivně byli zbičováni werberari. To je pro dnešek všechno, uvidíme se příště u lekce na nominativ s infinitivem. Do té doby naschledanou.